Nech to! Má radši povidlový buchty, než makový buchty. Kdo má radši kakao, než bílý kafe? Tady zrovna takže rákosníčkové dostanou 5 bodů, 5 kuliček a vydrží 4. Pojďte si pro ně rákyně. Nepřítel a chycenej nepřítel a je to hrozně moc. Prasata, strašně moc prasat. Bohuši dnešní službu. Dane, ty budeš hrát na kytaru. Že jo? No, ne. Či budeš hrát na kytaru? Grizzly a Mejdlo měli službu, že jo, dneska? Jo. Takže bo... 10, 12. A teď pozor, Popel. Stop. Takovýhle prasat jsem tam ještě nikdy nedával. Jedno, druhý. A šedá kuka kedle, tak rozhodl se vedle. A on je na západ. Znovu si se vrazí. Mám pro tebe radostné překvapení. Přijeli se na tebe podívat tvůj tatínek s maminkou.
Všichni jsme vyběhli ven, abychom byli přímo. Herbert skočil mamince kolem krku, potom tatínkovi, dal jim pusu a oni mu řekli, že vyrostl a že je krásně opálený. Herbert se jich zeptal, jestli mu přivezli elektrický vláček a všichni vypadali moc šťastní, že se zase vidí. Potom Herbert řekl tati. Herbert zůstal mezi námi a tvářil se děsně na koukaně. To je hezký a pedovoučí teda. A tvářil se děsně na foukaně a ptal se nás, jestli jsme viděli auto jeho tatínka. Pan Polda řekl jeho tatínkovi a mamince, že všichni v táboře jsou s Herbertem velice spokojení, že je iniciativní a činorodí. Potom jsme se dali do jídla. Ale to je velmi chudý. Gitchi money to Hauk! Gitchi money to Hauk! Gitchi money to Hauk! Jo. Já jsem odřešil v prosítě, kde byl budný. Že si třídní nepřijde. Bude se ti takhle filmovat dobře. Tak. Ale jsou tam velký křížovky a malý křížovky, poznáte? Tak v těch velkých křížovkách můžu vám poradit
když přijdete za mnou, tak vám můžu poradit jedno. Jo, tohle... Zbouráš nám kuchyň. Není vám to líto, to mám nemožný. To není vůbec bytel. Tak, tři. Na má, papaj. Pane Bože, dýžalo. Tohle stojí. Ty prašivko, já ti s tím zaplácnu asi tu kameru. No jen blbni, proto jsem... Ve to, hele, koukej. Ne, šakno, to není Vojko. Já jsem hrál ping-pong, do toho letaj. Vy máte štěstí, že já jsem slušný chlap, jinak by to tady lítalo už. Slušný možná seš, ale chlapec už moc. No, ale nech si ty poznámky a svoje. Na co to téma, nehodlám s tebou diskutovat s takým nakonec, diletantem. Nakonec víš, že ujídla se to, nemluví a nečte. Ty nečti ani, ale něco si vymyslel. Ve 14. Tak tady. Život střídá se. To by bylo fakt. Tak pozor, začíná mi to lézt na mozek. Holky, poslouchejte. Můj problém spočívá v tom, že přestávám chápat jednání svých rodičů. Tak to chci přečíst napřed. Tady mi začíná lézt na nervy a taky na mozek. Promiň. Na táboře. Poslouchejte. No. Na táboře. A poznala jsem tam spoustu nových lidí. Kamarád. Kamarád. Taky Petra. Který je stejně starý jako já. Kolik je? Helena 15. Jenže rodiče mi toho zakázali. Rodiče mi ho zakázali, ačkoliv si jen píšeme. Kontrolují mi dopisy. Nadávají mi, že na kluky mám ještě dost času. Není s nima řeč. Podle mě je to nespravedlivý a surový. Jenže, co mám dělat? Odpověď? Své rodiče už. Lukáš je příště u toho taky.
Míro, běž vyměnit Jindru, jo? Jo, běž. Volala by tě ruka. Bíja, tak. Hop, hezký. Přesně tři metry. Šup, ty. Jste se nemohli dát. 8 metrů 10. Ti to nebliká světlý kodem. Jo, ale... Když to natáčí, že? Když si teda pěkná letiště. Ale nic to. To je nejlepší. Já bodně. A kudy tady?
Alek, zahnout! Jo, tady musíš zahnout! Přidej, ale! Jofie, jej, panika! Dělej, obloj! Stejně skvělý čas jako lidi. Málo. To nikdy nebyla moje silná stránka, zadržování dechu. Pozor, Markéto. Vždyť nemusíš vyhrát, ne? Co jen tak vydržím, než vypiju paňáka, zadržet dech. Připravit, pozor, teď. Kacha už vyšla vám. Volejbal, nebo? Okay, vy už to byli. Ne. Musím vás, no, to stačí. No. Učila prej nic nevydrží. Učila tu vodu pije, ne? Učila tam sami 3 minuty. 42,92. Tady došti útrovou. 12.07. 15.06. Tyjo. Musíme čelit. Já nevím za sebou. Já bych si měla dostat. Dobrý. Ty byl? Počkej, Marko, to je drakován. A musíte... Dobrý. Jo, pochytej do kusy. Po zádný rok, zespěšte si jdou. Jo, dáte po 20 centimetrech. No, to je ono. Šáko! Šáko! Tak to je minus metr. No to ne, každý má jeden pokus.
Hoří. Jak ní, paňa? Nic moc. Dobře! To je hodně. Čověče, ale ležíš tam nebezpečí. Jdi dál, prosím. Zaměř na mě, ať uvidíš, co nejde. Žák! Jo! Vedle. Vedle. Ale tady je to ale nějaký horší. Dobrý. Ty vole. Co to čím? Jsi blbé. Druhý. Dělejte! Počkejte. Kdo z novomanželů je romského původu? Nespěš se. Ale mohli jsme tam dát taky ty čipsy, co máme pout. Na tom Tak hele, kolečko uděláme. Jsem vtipný, Rafael. Červenou jsem vždycky měl. My jsme přátelé, v partě veselé. Když se čtyří hřeb zmíní džome. Ty kurva. A už. Jdeme na bobek, ne? Počkej, Martine. Počkej. Pat
vypadneš. Ne, záhadná šelma. Bílá růža, tobě nebylo třeba muže. Kde je tatka, kde je maminka? Pojďte taky, protože my už se sem nevrátíme. Ten tadyhle. Dobrý, teď musíte vyměnit. Ženich. Tak, hezký. Pozor! Jak má ženicha chytit, neví? Ruku nemá. Nemá ruku, ženich nemá ruku. Dělej pít. Máme ženicha bez ruky. Panika. Ruku neměl. Pak ruku, ale dávající nemá. Počkej. Hezký. Tak. Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, vážení rodiče, ráda bych vám s jménem táborového osazenstva přivítala v Královské obřadní síni. Vážený pane odávající, ráda bych vám představila zde přítomné novomanžele budoucí snoubence, slečnu Prstavku a pana Loupáčka. Dovoluji si vás požádat o uzavření manželství. Nejsou známy žádné okolnosti, které by bránily uzavření sňatku. Krápko! Počkej, ještě ne! Bere si zde přítomná Prskavko poprskaná zde přítomného Loupáka. Nic neslyšíme! Ano.
Odávám vás ve jménu ohně. Odávám vás ve jménu lásky k přírodě. Odávám vás ve jménu kamarádství. Pouslav, stačí. A nyní nastavte své prstíky. Marcela mu musí dát Loupákovi. Marcela dává Loupákovi? Teď jsem celá od máku. A Loupák mu dá. A to bude ještě horší. A jaký dá Loupák? A Loupák dá Marcela. Dej jsem to. Dej to tam. Tím považuji váš sňatek za uzavřený. A co slzičky? No a nyní se polipte. Zakousni se do ní a pořádně. Já, tak. Jenom vrát. Počkej, polibaj. Uno. To je najednou stydlivosti. No, umí, hezky, umí. A nyní zveme všechny přítomné ke svatbě. Ženicha, aby přistoupili. A tady se počkejte. Kde je Kytka? Kytku jsme jí nedali. A lete. Ale ne, my máme Kytku. My máme Kytku. Ženicha nemám. Ženicha. Dobrý. Jdeme, já vám si svůj. Já si svůj televizi. Tak. Kytičku. Tomáši. Je takovou krásnou. A nyní světko, požádám. Světkyně. Světkyně. Sáme. Ne. Ty nejsi světkyně, ty jsi družička. Takovýho krásnýho ženicha nebudu mít ani na svatbě. No, to víš. Tak, počkej, my si gratuluji vám, nevěsto. Děkuji. Polipky na tvář. Polipky na tvář. Tady máš ode mě máme další šlatinku. Značka Hyundai. No, pochopitelně, jak jinak. Já si budu tady odkládat. Můžu si odložit manžela? Ano, je, no, odložte si manžela, nevěsta. Já si odložím manžela. No počkej, manželovi taky musíme třást. Ano, manžele, ne, manžele. Nebudeme třást manželovi, ale manželem. Tak dcero má prvorozená, tady máš dárek ode mě. Děkuji, tatínku. Už je manžel. Celý život jsme na to šetřili. Museli jste se prásknout přes kapsu. No, tu jsem si přála. Kolik má programů? A nyní strýc alkoholik přistupuje. Pračka, dementní strýc alkoholik, nevím, jestli tvůj nebo ženichů. Ahoj, dementní strýci. Hodně štěstí, děkuji. Hodně štěstí. Ježiši. A kdybyste už večer nevěděli co, tak si pustě televizi. No, černá a bílá, dvě barvy má. No, já jsem strý dověděla, že ty nic moc, no. A ještě. Další dary. Jak se to dělá s tím talířem? Rozbije se. Počkej do svatební skříně, až se to. Ten... Já ti taky klaturu dárek, protože sestra nemám. No, to je... No, to je pěkný. Tady máš, tady ode mě nárek. Já se strhu. Já taky dárek. No to plácáš se všechny světky. Počkej. Prostě kapkáme toho, to je dcera. Děkuji. Své zbraně. Děkuji. Aby se smohla bránit. Polsky. Děkuji! Prskáme, máš hodně zbraň a přeji ti příjemný zbytek života. Děkuji! Prskáme, to z takových darů. Ale co chudáku, pláči ty. Loupáme, Váně! Děkuji! O, děkuji! Loupám dostane taky, ale podrží ženě. Podívejte se na Ondru! Jaký to je, Ondro? Prdej, Venka! Nechtej, Kytko, darej! O, podívej se! Nevěsta, jak nakládám dary, které dostala, no prosím! Televize rozbila jsem! Víc nám posilím tápicu. A co se říká? To já jsem bratr maminky. Ne, fuck jo. Kamila. A? Nevadí. Dej mi kamila. No půjdeš, jenom
teda a teda. Tamhle má náhradní. Ne, ne, ty slušky. Je to hezký, víš? Takže to stříhat. Ten si vám nepsat, že se hned hází. Tak, jdem. Tady jsou. Tak jde, nůžky. No to bude komplikované. To budou muset vyměnit. Asi si to budou muset vyměnit. Jo, to ani nevím. Zařveme hurá až to rozčíme. Hurá! Teď rozbijem talíř. To nebudou mít žádný. No, loupáku, abys věděl, že to nebudeš mít lehký. Tak. Volám Foťa. Tak, pracím. Ještě než. Tak, co teď? Tak, a teď se vrhneme na svatební hostinu. To se podíváme, ne? Podejte Ondrovi piškoty. Tak zalekám. Já ho zduhlením. Já ho zduhlením. Co je piškoty, no? Co se má dělat? Ale my až tady takhle budeme stát. Družička taky někam ke stolu. Co děláš? Družička, pláč, to budeš bleskem. Stříc, pozor, nemáte tam... Hele, ještě ty tam běž, tak? Já půjdu. Tak, dobrý. Usměv. Díky, dobrý. Hezký. Ondro, máš piškotky? Tak, zase jdeme ke stolu. Ty pěle tady. Saláme, za chvíli se pískneme. Maminko, pojď. Tak a loupáčku, tady máš toho svého potomka. Ahoj, takže, ček, ty je loupáček, vy? Je to loupáček? Nepoznám vlastního otce. Ty jsi mi schodil klobou. Dáš mu kvašat otce, já to vzájím. Jirko? Tak to nechám. Oprsklej od prska. Nemá klobouček. Oprsklej od prska. Mamona, aby si maskala, vidíte. Nemáš vychování zrovna dvakrát doby. Tak, když se nezouhaj pod stolem. Sám, jak to načneme, ne? Tady nebudem končit. Berte si to, jak to kráje. Nevím, jestli tady nemám. Saláme. To jsme měli na nějakej... Saláme, ty to pivo a limonády otevřeš taky všem, co dostaneš do ruky. Tady hajdu. Já to beru. Nechceš to tam? Beru. Já si taky donesu to, protože já jsem splavený jak tam. Chceš donést, Jirko? Je to hodno. Kolik mám přinést teda ještě těch pět? Asi mě jenom, protože... Máta to je. A kdybych to věděl, že sebou brát, veď, tak jsem... Mám tě se trochu změnil, za ten mámor. Piškutku. Ale tak já si to sundám, aby to tě teda ta oficialita tady nedráždila. Mami, děkuju. Mamince. Co, mamince? A kdo ti bude za světka opravdu? Dáš mamice piškutku. Jedni kamarádi nám. Roberto. Tak, a nevěsta pije na ex s ženichem. Že jo, tady se skáci. Ještě nejde. Já. Nevěsta musí pít na ex. Já bych taky ráda. Nevěsta na ex. Zdraví. Tak Petře, prostě jsem jednoho dne přišel k ním domů a řekl jsem se váš strýc Vimpy a mám vás rád. A tím pádem od té doby se ho nezbavil. A budu tady u vás bydlet několik let. No jo,
No jo, píchnu si do manžela o svatbě. Teď už je vlastně tady na hlavě. Hodně štěstí, dlouhá léta. Lady Macbeth. Na ex. Pravě, no, na ex, no, pochopal, nevěstal, ale prskej to tam na ex. Zdraví, na ex, na pivo. To byste viděli, odhodila na ex. A byla hra. Pojďte mi taky sláče. Na sex. To byla hezký. Já tady mě, když se krmím. No, jako tohle to není k večeři, jo. K večeři dostanete. Já rád zvávit, že jsou si chleby udělat nebudeme. Nebojte se, ovládli zůstanete. Jdeme jim tu do misky zase. Takový veliký návrh. Ale možná by se nemusel zřecat. Co to táta dělá? Kuk kamerou, li? Kuk kamerou. A vyndej tu ruku z pusinky. Řekni ahoj táto, pojď se koupat. Ahoj, pojď se koupat. Řekni, pojď se taky vykoupat do laboru. Taky si špinavý jak čumřík. Tak, krček, tak máme. Pěš se. Nohy špinavý. To je špinavý. A co půjdeme dělat? Háj, ano. Dáme si polívečku. Polívečku dáme. Oba se modlí v kléče a jednou možná snad má je rád, má je rád, má je rád. Mí. Dobře, zkusit. Tomu já říkám normálně se dílka. Natáčet ho. Posvíčka. Teda půjdete po cestě. Ale tadyhle, až to vůbec hasne, tak uvidíte, že tamhle svíčka na cestě. A že jdete k té svíčce, tak uvidíte další svíčku. Jo, vidíte, tamhle jak svítí. Jo? Můžeme jít, nebo mám?